Poslanci připravili obce o miliardy. Proti hazardní lobby se postavila jediná TOP 09. Jak se žije s nemocí motýlých křídel a co s ní mají společného naši poslanci? Topka se chystá na volební rok 2012 a v Roztokách se vzpomínalo na 17. listopad. Česká města a obce hazardní koalice připravila o 3 miliardy korun. A nejenom o ty. Poslanci je namísto obcí svěřili hazardní lobby, která je také jediným vítězem v celém tomto příběhu. A co na to čeští starostové? Inu, tentokrát se skutečně rozlobili. Velká hazardní koalice ODS, ČSSD, KSČM a Věcí veřejných prohlasovala naprosto neuvěřitelný zákon mimo veškeré koaliční dohody a starostové se jednoznačně ozvali a mně chodí denně desítky mailů o tom, co s tím bude dělat a my se to snažíme řešit společně se Senátem, který jediný tu věc může opravit. Tak jednoznačně považuji to rozhodnutí parlamentu za mimořádně nešťastné, protože parlament, který si vymínil nebo byl v podstatě státu do ruky dána kompetence vybírat loterijní daň, tak se zbavil třetiny z ní zcela ze svých rukou. V případě naší obce to třeba znamená, že my stejně jako v minulých letech nadále budeme společně s ostatními pseudoneziskovými organizacemi žádat a prosit loterijní společnosti, aby přispěli na rozvoj občanské vybavenosti v místě, kde podnikají. V naší obci Drnovice o 1300 obyvatelích máme asi 3 automaty. S tím, že výnos těchto automatů činí pro obecní kasu asi 50 tisíc korun, což je pro představu řekněme nějakých 20% z celkového objemu peněz, který dáváme na podporu neziskových organizací. Pro mě je to o to větší paradox, že například pan poslanec Novotný, který mě léta nespravedlivě pomlouvá, že podporuje hazard, nebo že jsem vlídný k hazardu, tak je z Věcí veřejných, přitom tu hrůzu navrhl pan poslanec Babák z Věcí veřejných a jediná strana, která proto nebyla schopná hlasovat, a já jsem na to hrdý, je TOP 09. Mám mnoho pozitivních reakcí na rozhodnutí poslanců za TOP 09 nepodpořit tuhle tu novelu naprosto jednoznačně. Mluvil jsem asi se 4 občany, kteří říkají, hazard možná není úplně zásadní problém, pokud se dobře reguluje, ale to, co teďka parlament schválil, to je prostě rána do zad obcím. A vy sám hrajete něco, máte rád hazard? Určitě, ale pouze karetní hry, to není hazard mariáž. Motýlí křídla vyvolávají pocit něčeho krásného. Takzvaná nemoc motýlých křídel je ale krutá, zejména vůči dětem. I proto podpořili ministr Leoš Heger a naši poslanci v poslanecké sněmovně výstavu 12 plus 12. Účelem akce bylo nejen upozornit na tuto vzácnou nemoc, ale zejména na náklady spojené s její léčbou. Projekt 12 plus 12 je projektem, který prezentuje 12 osobností z kulturního života v situacích, které znázorňují, jakou bolest způsobovaly předměty, které denně užívají, pokud by měly působit tak, jak působí každý dotyk lidí nebo dětí s nemocí motýlých křídel. Marketka má vzácné genetické onemocnění, které se jmenuje epidermolysis bullosa congenita. Má dystrofickou formu a vlastně jedná se o to, že má kůži tak tenkou, že po sebemenším tlaku se jí vlastně vytvářejí puchýře nebo se jí rovnou kůže strhne. Ty těžké formy této choroby, u těchto těžkých forem je postiženy jsou i vnitřní orgány. To znamená, že pacienti mají problémy s polikáním, s vyprazňováním, mají nemocné srdíčko, ledviny. Pan ministr zdravotnictví Leoš Heger nás velmi potěšil, že převzal odbornou záštitu nad touto akcí a nad informační kampaní, která probíhala v Praze a míří teď do Brna. A cílem naší spolupráce je právě otevřít nějaké otázky, které trápí naše pacienty. Protože léčba na toto onemocnění není hrazena v plné výši a to je doopravdy obrovským problémem, co tíží naše pacienty a jejich rodiny. Já jako profesionál samozřejmě se cítím povinen se v těchto věcech angažovat, ale to hlavně, co chci říct, je, že si strašně vážím těch lidí, kteří to dělají dobrovolně a vážím si jich, protože mě to vždycky připomene, že tady jsou pořád s námi lidé, kteří ctí nějaké vyšší principy a tohle je takový vyšší princip toho, že člověk má udělat něco pro své okolí a něco, co prostě nemusí dělat, ale dělá to proto, protože si myslí, že je to dobré. Co máš za nemoc? Epidermolysa bullosa, která vypadá jako motýlí křídla. A máš ráda motýly? Ano. A jaký ho třeba znáš? Emilku, to je bílý motýlek.
Příští rok bude po krátké pauze opět rokem volebním. Jak se na něj TOP 09 připravuje a co nového pro své kampaně chystá, na to jsme se zeptali volebního manažera Jaroslava Poláčka. Tak příští rok nás čekají volby, dokonce volby dvoje. Volby do Senátu a volby do krajských zastupitelstev. Připravujeme se na ně intenzivně, začali jsme už letos, první školení, první přípravy začaly už před prázdninama 2011. Teď finalizujeme některé věci, samozřejmě začínáme počítat volební rozpočet, který musíme předložit jako aspoň v té velké sumě ke schválení výkonnému výboru TOP 09. A snažili jsme se připravit i novinky. Novinky zejména pro naše podporovatele, protože podporovatelé budou zase to nejdůležitější a to nejcennější, co v kampani máme. Byli bychom rádi, kdybychom do kampaně vnesli zase tu špetku humoru, která občas na té politické scéně chybí, a doufám, že se nám to povede stejně jako ve volbách do poslanecké sněmovny v roce 2010. Máme novinky, spustili jsme před několika týdny vlastně těsně po našem celostátním sněmu na našem e-shopu novou kategorii právě pro podporovatele a slibujeme si od toho, že pro lidi, kteří budou chtít TOP 09 pomoct, bude mnohem jednodušší objednat si samolepku na auto, plakát, plachtu, billboard, prostě něco, čím opravdu v té kampani mohou pomoci, aby kandidáti a kampaň TOP 09 byla vidět. Těšíme se na spolupráci. Na významné události lze vzpomínat různými způsoby. Občané Roztoku Prahy se sešli na malém tržišti a bez velkého patosu si připomínali 17. listopady v našich dějinách. Lidé zapomínají, jak významný den to je a co se odehrálo jak v roce 89, ale především v roce 39. Proto jsme se rozhodli uspořádat tuto vzpomínkovou akci. Já jsem tady chtěl udělat vepřový hody a setkali jsme se s Honzou Jakobem a on mi říká, tak co tvoje vepřový hody? Říkám, hodil by se mi 16. listopad, ale vzhledem k tomu dni mi to přijde nevhodný termín. No a Honza řekl, ale ne, počkej, to není špatný. No takže mě vlastně asi minutu přemlouval a pak jsme se jasně dohodli na tom, že vlastně místo vepřových hodů tady uspořádáme trh rukodělných prací. Když jsem 17. listopadu šel z Vyšehradu tím průvodem až na Národní třídu, tak jsem netušil, že se dožiju takového krásného dne, že ve svobodném, po 22 letech ve svobodných Roztokách budu v předvečeru nového průvodu na vepřových hodech. To je úžasné osvěžení.